kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Jaromír Fialka a Jan Kos si podepisovali pracovní sešit celým jménem. Okolik písmen více musel napsat Jaromír než Jan? Takže Jaromír Fialka podepisoval pozor celým jménem, takže musíme spočítat písmena ve jménu i v příjmení. Takže Jaromír 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Fialka. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Takže ještě to naznačíme tady na číselné ose. 13, to je počet písmen, a vezmeme si na to pěkně pravítko a. No, mám ho trošku daleko, blíž. Tak. A znázorníme tak trošku. Výborně. Tak pravítko odložíme. Jaromír Fialka máme znázorněno a nyní Jan Kos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak vezmu si pravítko, blízko, a narýsuji, výborně. Tak, ještě popíšu šest. Tak, a o čem je? Slovní úloha, o kolik písmen více musel napsat Jaromír než Jan. Tak, Jaromír napsal 13, Jan 6, čili o kolik více, čili tady tu vzdálenost. Kolik. Je ten rozdíl těch písmen. Zjistíme to příkladem na odčítání. 13 od, těho, od toho většího počtu odečteme ten menší počet, minus 6, rovná se 7. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborně. Takže teďka ještě jednou otázku, abychom dobře napsali odpověď. Okolik písmen více musel napsat Jaromír než Jan? Takže Jaromír musel napsat o sedm písmen více. Jaromír, velké písmeno na začátku věty i na začátku jména. Já, ro. Mír, jaké je tam i? Tady, měkké. Jaro, Mír není to ve výjmenovaných slovech. Jaro, mír, jaro, mír. musel mu sel co? napsat. na p sa napsat. o kolik, co jsme vypočítali o sedm. o sedm Písmen, jaké tam je i? Kde máme to slovo nějaké? Tady. Písmen, něké. Písmen, tak je to není ve vyjmenovaných slovech. Písmen, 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 více. A tady je jaké je i? Tady, měké. více. Je to uprostřed a není to... Ve vyjmenovaných slovech více, na konci věty, tečku. I tato slovní úloha je vyřešená, takže se dejte do práce.